v úvodním zápase. Francie, Rumunsko. Zdravotními potížemi některých hráčů. Takže to nakonec dopadlo tak, že hrají Saňa, Rami, Koscielny a Evra. Před nimi nesmírně silná záložní trojka, uhe 2 góly. Sapunáru, Krikeš, Grigore, Rac. Dva defenzivní štíty, zápasy. Na jejich hru se krásně koukalo a byli i dostatečně produktivní. Tak to vypuklo. Koscielny, jeho první dlouhý nákop. Je to nebezpečný roh a Loris vytáhl fantastický zákrok do úvod. Balon proletl malým čtvercem a teď mohou líbat ruce spoluhráči Lorisovi. No, osobní obrana prodloužení na první tyči, možná to byl Giroud, který ten balon prodloužil a na zadní tyči měl tutovku. Z druhé strany znovu Stančiu a zase nevarována, jako by byla obrana Francie. První tohle by se nemělo stávat jednou, ale rozhodně ne dvakrát za sebou. Opět to byl Andone, stejně jako v prvním případě. No, to byl ten důvod, proč netrefil branku. Tady je ta první situace. Byl to nakonec tak jednoduše odvrácen, ale Payet dostává druhou šanci. To už je lepší, Giroud netrefil z jasné pozice. Dohrávaná standardní situace, Payet se znovu dostal k copu, ho opustil a Giroud se dostal do velmi dobré příležitosti. Pogba. Rozběhnutý Bakary Saňa. Giroud si naběhl do pokutového území a byla z toho další velká příležitost. Ten centr Bakary Sani. Krásná přihrávka od Pogby. Unikající a zaspal Krikeš. Tak on to nakonec byl Griezmann, který hlavičkoval. Protože od něj, tedy od Krikeše šel balon znovu ke Griezmannovi, rychlá. Evra. Giroud nedosáhl na jeho přihrávku. Giroud je v offsideu. No, z tohoto záběru nejsem úplně moudrý. Griezmann ten nehrál, takže jeho se offsideové postavení netýkalo. Krásný balón na poslední chviličku Grigore. No, pak žádný Rami neumí konstruktivně založit útok. Tohle to byla fantastická průniková přihrávka. A teď rohlíko Payeta. Tatarušánu pomohl míči za... Jednoznačně secvičená varianta. Vidíte, že ty nejlepší hlavičkáři Giroud i Rami. Přál si hrát za Senegal, za vlastních předků, ale dopadlo to tak, že reprezentuje Francii. Payet a je to pořád 0-0. Jakkoliv teď... A velmi správně a cíleně takovou velmi tvrdou přízemní přihrávkou našel přesně do kroku Griezmana. Vidíte, že ten jen nastavil. Payet, Evra. No, rozhodčí, jsem jistý, že to tak dopadne. No, ale vypadalo to, že Koscielny ho trefil. No jasný, nedovolený zákrok, se prostě... Pogba neprotlačil se nakonec zakončení. Musím říct, že teď velmi dobrou práci odvedl Pin. To už je lepší! A hned... Obrana Rumunů teď nefungovala. Znovu v tom byl kapitán Krikeš, který má osobně Girouda. Zatím zdařila kombinace. Stanču výborně nacentroval. A Stanku branku netrefil. Stanču. Jenom tomu chyběla prostě tečka. Krásný centr. Vynikající spolupráce. I to provedení v podání Stanka to zpracová. Vybral Girouda. Payet. To je hezky rozehráno. Giroud. Trefil přes Sani. Ještě jednou. Akce před malé chvilky.
Payet balón udržel. Servíruje před bránu. Fantazie, co předvedl Payet, naznačil centr, zasekl a skvěle našel na 16 úplně volného Pogbu. Vidíte? Payetův centr levou nohou a je to 1-0 pro Francii! Tatarušanu nesmírně chyboval, podle mého šel příliš lehkovážně pro balón, který posunul svou kšticí za brankovou čáru Olivier Giroud. Payet velmi dobře znovu naznačil centr pravou nohou, zasekl a levačkou dával balón směrem do branky. I pro mě to bylo jasné, to byl vysoký centr, myslím, že Tatarušanu by si měl s tímhletím poradit. Top Rumunska. Už dneska podobné situace přinesly nebezpečí a znovu to bylo skvěle rozehráno. Výborně myšlený centrát. To byla akrobatická pozice pro Girouda. Neskutečný rozsah pohybu, prakticky nastracený. Popa na podruhé. Saňa neodehrál do úplně ideálního prostoru a tohle je penalta, ano. Závěru ukázal na puntík, ale faul to je nesmyslné jednání od tak zkušeného borce, jako je Evra. Deset. 1-1. Pro svěřence Didiera Deschampa. No, s přehledem zahraná penalta, vidíte, že Stanku vůbec nesleduje Lorise a nečeká na jeho pohyb, má popředu. Ten prostoru pokračuje, končí centrem Giroud. A teď se píská, ten nebude ke zdi. Rozhodně, myslím si, že ne. Kašaj celou dobu čekal, trošku váhal s tím rozhodnutím, potřeboval pomoc. Coman, Kanté. Je 2-1 pro Francii, nádherná rána Payeta. Řekněme, že zrovna Dimitri Payet si zaslouží být velebeným hrdinou dnešního dne. Ale Payet, minutu a 20 vteřin před koncem. Prostě fotbalová paráda. To se nedá chytat. Payet neměl vůbec moc prostoru, dostával balón zády k soupeřově brance, jedním dotekem si ho posunul a druhým levou nohou nechytatelně do šibenice.